Od začátku 90. let jsem tedy pracoval v Praze a jakkoliv jsem říkal, že takové zaměstnání, jaké jsem měl ve Filozofickém ústavu, je v podstatě nesmírným privilegiem a já jsem si toho vážil, tak přece jenom to neustálé dojíždění mě občas otravovalo. A já jsem se také malinko rozhlížel po svém rodném Hradci Králové, jestli by se náhodou tam pro mě nenašla nějaká pracovní příležitost. V Hradci Králové už v té době existovala Univerzita Hradec Králové, která měla docela zvláštní historii. V Hradci už někdy od války existovala lékařská fakulta, která ovšem patřila pod Pražskou Karlovou univerzitu. A později tam byla založena další fakulta Karlovy univerzity, farmaceutická. A vedle těchto dvou poboček Pražské univerzity tam existovala pedagogická fakulta, která, jestli si dobře vzpomínám, tak před revolucí byla vlastně samostatnou vysokou školou. Neměla ovšem vůbec dobrou pověst. Po revoluci se z ní oddělila další fakulta. Fakulta, která se dneska jmenuje Fakulta informatiky a managementu, ale tehdy se jmenovala, myslím, nějak jinak. A ta pedagogická fakulta se takto přejmenovala na Vysokou školu pedagogickou. A později se dále přejmenovala na Univerzitu Hradec Králové. To bylo někdy na tom začátku 21. století, kdy se z pedagogické fakulty vytvořila další, třetí fakulta, která se jmenovala Fakulta humanitních studií a později za pár let byla přejmenována na Filozofickou fakultu. Univerzita Hradec Králové se tedy tak skládala ze tří fakult. Dneska má čtyři, nedávno vznikla ještě Přírodovědecká fakulta. V každém případě ten název univerzita byl tedy trošku nadsázkou. V každém případě ta fakulta humanitních studií, potažmo filozofická fakulta, byla něčím, co pro mě bylo potenciálně zajímavé. Byla tam i katedra filozofie, přesněji řečeno katedra filozofie a společenských věd, která původně, myslím, vedle filozofie soustředila i sociologii, politologii a další společenské vědy, které se od ní ovšem v rámci rozvoje filozofické fakulty začaly oddělovat. Byla vytvořena samostatná katedra politologie a poté katedra sociologie. Takže ta katedra, která se neustále jmenovala a jmenuje Filozofie a společenských věd, se stala skutečnou katedrou filozofie. Na tom začátku 21. století ovšem nebyl na Hradecké filozofické fakultě obor filozofie. Filozofové tam vyučovali pedagogy, konkrétně pedagogy, kteří se připravovali na výuku občanské nauky. Obor filozofie tam ovšem někdy ve druhé polovině prvního desetiletí 21. století vznikl. Ale to už trošku předbíhá. Můj první kontakt s hradeckou filozofií se uskutečnil prostřednictvím Martina Palečka, který mě tenkrát navštívil a navrhl mě,
abych něco na té hradecké fakultě učil. Martin Paleček, ze kterého se později stal můj dobrý kamarád, mě tenkrát nadchl tím, jaké nadšení pro filozofii z něj sálalo. Bylo to úplně nakažlivé, takže jsem velmi rychle souhlasil, že na fakultě vypíšu nějaký seminář. Myslím, že ten úplně první, který jsem tam učil, se jmenoval Mohou stroje myslet. Ty první kontakty s pedagogy a studenty filozofické fakulty mě ovšem trošku vyděsily. Všechno to bylo takové velmi provinční, s Prahou se to nedalo srovnávat. Nicméně Martin Paleček neustále snil o budoucnosti, kdy přebudujeme tu hradeckou katedru v skutečné centrum moderní filozofické vzdělanosti, a ty jeho sny byly tak nakažlivé, že jsem tomu brzy i já začal věřit a že jsme se spolu po hospodách oddávali snění o budoucnosti hradecké filozofie. Fakt je ovšem ten, že Martin Paleček se poté nějakým řízením osudu stal šéfem katedry filozofie. Myslím, že to bylo poté, co se z katedry oddělila samostatná katedra sociologie, na níž odešel tehdejší šéf katedry filozofie a společenských věd, sociolog Brokl. No a Martin se v té době stal i proděkanem té filozofické fakulty, nebo myslím, že to tenkrát ještě byla ta fakulta humanitních studií. A otevřel se mu prostor pro to, aby tu filozofii v Hradci nějakým zásadním způsobem ovlivnil. A on se této příležitosti tenkrát skutečně chopil a ta situace v Hradci se začala dramaticky měnit. První velká změna byla, pokud si vzpomínám, v tom, že díky tomu, že z katedry někdo odešel, byl vypsán konkurs na filozofa, do kterého se přihlásilo několik mladých a nadějných lidí, včetně mého doktoranda Vladislava Koreně. On ovšem ten konkurs tenkrát nevyhrál. Vyhrál ho jiný mladý nadějný člověk, který se později ukázal jako veliká posila pro tu katedru, to byl Ondřej Švec. Ondřej Švec byl filozof, který se zabýval zejména kontinentální filozofií, jednak fenomenologií a jednak francouzskou filozofií, ale byl to člověk filozoficky nesmírně otevřený, s kým jsem si vždycky o filozofii dobře popovídal, i když jsme někdy zastávali trošku odlišná stanoviska. A Ondřej Švec se taky ukázal jako docela charismatický pedagog, který dokázal k filozofii přitáhnout studenty. A myslím, že i díky němu se ta katedra začala zásadním způsobem měnit. Brzy potom se otevřela možnost přijmout na katedru i Ladislava Koreně. Poté začal na katedře vyučovat na nějaký vedlejší úvazek i a další můj bývalý doktorant a
stoupající hvězda české filozofie Vojtěch Kolman. A nakonec byl na poloviční úvazek přijat i Hynek Janoušek, což byl další chytrý doktorant, který se zabýval zejména Francem Brentánem, obecně i fenomenologií a historií filozofie. V té době začala katedra vypadat jako skutečně jedno z nejzajímavějších a nejperspektivnějších filozofických pracovišť v České republice. Martinu Palečkovi se tenkrát díky asi docela velkému úsilí také podařilo získat peníze z evropských strukturálních fondů, ze kterých se financovala virtuální instituce, kterou nazval Language Mind Society Center, neboli zkráceně LMS Center, to znamená Centrum pro jazyk, mysl a společnost, která spočívala v podstatě jenom v tom, že se každou středu pořádaly nějaké přednášky, na které ovšem přijížděli docela zajímaví lidé od nás i ze zahraničí, a v době, kdy měla katedra v Hradci ono složení, o kterém jsem mluvil před chvílí, to skutečně, zdá se mi, byly diskuze velmi zajímavé. Někdy v té polovině prvního desetiletí 21. století se také otevřel samostatný obor filozofie, kam se přihlásilo spousta lidí, a z té spousty lidí, kteří se tam přihlásili, bylo nemálo, kteří skutečně nebyli tak špatní. A já jsem v té době začínal mít pocit, že ta hradecká filozofie je na skutečně nezadržitelném vzestupu a že bychom mohli vybudovat pracoviště, které by bylo jednak schopné konkurovat velkým katedrám filozofie, jakými byla Praha nebo Brno. A současně by nějak odpovídala představám o tom, jak by mělo takové moderní univerzitní pracoviště vypadat. Měli jsme tenkrát s Martinem Palečkem a s dalšími zúčastněnými pocit, že bychom měli vybudovat katedru a výukový program, který by se něčím lišil od jiných programů filozofie v naší republice. A v tomto směru jsme měli dva takové nápady. Jeden byl, že se budeme hodně soustředit na věci, které jsou na pomezí mezi filozofií a různými empirickými vědami. To většině z nás bylo docela blízké a měli jsme dojem, že to je něco, co nemá v české filozofii, žádnou tradici. Ukázalo se však, že podobný nápad mají i jiná pracoviště filozofie po republice. Například v Brně se začala filozofie hodně rozvíjet tímto směrem. Ten druhý nápad byl v tom, že se budeme soustředit na interakci mezi různými filozofickými tradicemi. To je zejména na jedné straně mezi analytickou filozofií a na druhé straně mezi
filozofií kontinentální. Na to jsme byli personálně opravdu dobře stavění. Tu kontinentální filozofii tam zastupovali zejména Švec a Janoušek, což byli oba lidé na jedné straně velmi filozoficky vzdělaní a na druhé naprosto otevření. Takže jsme nikdy neměli problém navzájem komunikovat a ty své názory konfrontovat. Takže v tomto směru se, myslím, v Hradci něco zvláštního skutečně odvíjelo. Začali jsme také vydávat časopis, který dostal podle mě neúplně povedený název Filozofie dnes. Vycházel pouze elektronicky, ale první čísla, myslím, vůbec nebyla špatná a taky jsme měli ambice se s tímhle časopisem prosadit někam do první české filozofické ligy. O ten časopis se začal starat Laco Koreň a dělal to způsobem natolik zodpovědným, že to byla jedna z mála věcí, které jsem v Hradci mohl pustit zcela ze zřetele a ponechat je vlastnímu osudu, protože jsem viděl, že si i bez mé intervence vedou velmi dobře. Také jsme začali pořádat obroční konference, kterým se začalo říkat Hradecké filozofické dny. Ta první se konala, myslím, v roce 2008 a téma měla, jak dělat filozofii. Myslím, že i ta byla docela dobrá a po ní každý druhý rok následovala další konference s jiným tématem a i ty si myslím, jakési místo na české filozofické scéně našly. Vypadalo to tedy všechno velmi zajímavě a já jsem v jedné chvíli začal přemýšlet o tom, jestli bych vlastně neměl do Hradce přesunout své pracovní těžiště, protože se mi zdálo, že tam vzniká prostředí, které mě začíná být celkově blížší než ten filozofický ústav nebo filozofická fakulta v Praze. Bohužel po tom vzestupu, o kterém jsem právě mluvil, v Hradci Králové došlo velmi rychle opět k sestupu. A důvodem byl prostě nedostatek peněz. Vysoké školství v České republice se někdy od konce toho prvního desetiletí 21. století začalo sunout jaksi finančně dolů. Nevím přesně, jaké byly ty důvody. Jedním důvodem zřejmě bylo to, že přicházely slabší ročníky studentů a všude se na vysoké škole hlásilo méně a méně lidí. Jiným důvodem mohlo být to, že těch vysokých škol vznikalo příliš mnoho. Já nevím, v každém případě katedra v Hradci začala bojovat s nedostatkem peněz, což se projevilo tak, že se stav katedry musel redukovat. V Hradci skončil Vojtěch Kolman a postupně to spělo k tomu, že v
během toho druhého desetiletí 21. století potom odešel i Ondřej Švec. Došly ty peníze z těch strukturálních fondů a katedra v Hradci Králové začala bojovat o holé přežití podobným způsobem, jakým jsem toho byl svědkem a přímým účastníkem na katedře logiky na Pražské filozofické fakultě. A Martin Paleček potom skončil jako vedoucí katedry a nahradil ho Ladislav Koreň, který se, myslím, s tou neveselou situací potýká velmi statečně. Nicméně problém je v tom, že když bojujete o holé přežití, nemáte příliš času, energie ani chuti do toho, abyste budoval něco mimořádného. Takže ten sen o tom, že by se v Hradci mohlo vybudovat nějaké pracoviště, které by aspirovalo na absolutní špičku v Česku a možná, že mělo i nějaký mezinárodní význam, se tak trochu začal rozplývat a já jsem začal mít pocit, že budovat něco takového v České republice prostě vlastně vůbec nejde, protože člověk musí vynaložit tolik energie na to, aby zajistil vůbec nějakou holou existenci, že ta energie pak už nezbývá na nic jiného. Abych se aspoň krátce zmínil o svém osobním životě. Já jsem vlastně v tom prvním desetiletí 21. století zažil výraznou změnu ve svém životě v tom, že jsem se stal dědečkem. V roce 2006 se mi narodil vnuk Aleš a o 4 roky později další, který se jmenoval David. A ač taková věc samozřejmě signalizuje takovou tu ne úplně veselou skutečnost, že se člověk v tom životě posouvá už ne tak daleko k jeho konci, tak jsem si vlastně neuměl docela představit, jak příjemná a veselá může taková věc být. Naši vnuci jsou velmi povedení, je s nima velká zábava a my se s nimi s manželkou velmi bavíme.